Všichni nás vítám u dalšího Let's Play kanálu Stay Steak. Já jsem tam odlok a dneska hrám hru Missao, což je hra, kterou jste jako hodně requestovali a všechno. Omlouvám se za tu webku, je asi lepší než žádná a lepší než jako kvalitní foťák, který ale vydrží jenom 20 minut, takže vlastně nekvalitní foťák. Begin, nebudem už okecávat moji techniku a nedostatek peněz. Mám si vybrat protagonistu, buď to budu holka nebo kluk. Já z toho, co si pamatuju, tak PewDiePie byl myslím, že holka. Já jsem jako vždy neviděl Let's Play, ale jméno byl If PewDiePie was a girl. Takže prej to nezmění příběh, no. Víte co, já ho nechci kopírovat, ale jo, budu taky holka. Přece jenom ono to hodně ovlivní, jako oni říkají, že to neovlivní příběh, ale ovlivní. Budu se jmenovat Katamurločka, pokud možno. Co když je můj nick už zabraný? Kam to mám napsat? Wow, fuck. Až teď. Aki. Nice name. Budu se jmenovat Katamurločka. OK, háčky to nebere. Bere to nějaký Katamur. Kata. Katagrill. 69. Ne, hej. Anastasia. To je moc sexy. Budeme se jmenovat Anasvek. Anasvekzia. Jo, to je dobrý. Ne, že bych měl rád svek, ale teda to moc kouzlo. Okej, okay, Anasvekzia. Sexuální assault, černý humor, násilí, vraždu, šikanování a God damn it, man. V této hře toho bude víc, než máte v GTAčku. Pomoc. Asi ne. GTAčka je úplně vlastní svět. Mám kliknout nebo? Jo, já jsem si říkal. Najdi mě. Anasvagzia. Misao? Jsi to ty Misao? Misao! Ještě nevíme, kdo Misao je. Nebo já to nevím. Sorry. Snil jsem? Myslím, že jsem slyšel Misa. Byl to asi jenom sen. Už to byly 3 měsíce. Je moc pozdě, musím do školy. Misao nikdy nebyl moc v naší třídě. OK, byla to holka, tak sorry, že se teď mluvil v mužském rodě. Byla to jenom taková jednoduchá holka, vážně. Nebyla jsem s ní jakože nějak extrémně blízká, ale vždycky jsem na ní přemýšlela. Doufala jsem, že bych mohla být její kamarádka, ale to se nestalo. Měli jsme medvídka v pokoji a tak jo. A 3 měsíce zpátky Misao byla ztracena. Zmizela. Nechodila do školy a nebyla ani doma. Nikdy nebyla moc takový ten typ, který uteče z domova. Naše rodiče říkali, že se asi do něčeho zapletla, či tak něco. No nic, já vyrážím. Jsme hodně swagish, takže to jméno sedí. Taká tak cute kawaii girl. Myslím, že jsme zrzaví, ačkoliv ten mini kawaii avatar tomu neodpovídá. Prej naše třída vlastně rozšířila pověst, že Misao už je teďkon dlouho mrtvá. Doufám, že to tak není. Vždycky jsem chtěla být její kamarádka. Najdi mě. Takže se nám zdá voní, ačkoliv jsme s ní nikdy pořádně nepromluvili. Misao asi byla taková ta cool girl, která byla sticha, nikdo ji moc neznal. Mezitím my jsme taková ta shy, oh shit, kolik vás tam je, holky. Tohle nějaký perverzák, sochta. Takže tady máte tohle a tamhle to. Atraktivní učitel? Nemyslím si. Co je na tom atraktivního? To je taký chodící rajče, ty vole. Prej je jakože populární kvůli tomu, že je takovej milosrdnej, rozdavačnej, generozity. Sochta tak cool jako vždycky, řekla Ayaka. Neboli Kunda této třídy. Pusy. Co je tamhle ta zelenovasa? Jo, a jedna lavice, jak vidíte, jak je prázdná, chybí tam Misao. Já ho fakt nevidím nějak atraktivního, nevím, jak to vidíte vy holky. Napište do komentářů, jestli se vám líbí Sochta. OK, to je ten hlas, který jsem slyšela ve snu. Byla to Misao? My jsme asi usli, co? Jo, prý máme v dětřosti, ne. Jak ty se asi považuješ ignorovat moji lekturu? Ty kále, fuj, Sochta, jík! Tato informace bude důležitá pro test, takže radši poslouchej.
My máme učitelku, která se jmenuje Hrnčířová, je fakt takže obludná, není obludná, je to taká doktorka, taká profi, mistr kalkulaška, má titul a všechno, a úplně, ona je slayer, ona prostě úplně vraždí matiku, jako řezník, to úplně seká ty vzorce, ty vole, rovnice, ale když zkouší taky jakože hodně o výklad a tak a charisma tyhle ty věci, já na mě se maličko zasedla kvůli tomu, protože já jsem jaký ten nervózní, co tam přijde, takhle k té tabuli, tak teďko mi ta křída moc nejde všechno, ale teďko shut up about my life, teďko Anas fakt zje, omlouvám se, giggle, my brečíme, what the fuck, co se na tom Sochtovi všem líbíte? No taky, tak já jsem strašně u tabule, jo, to jako, jestli se nějaký učitel dívá na tuhle tu věc, prosím, už mě nevyvolávej, to asi ne, no. Možná fyzikář, ten nějaký technický typ, nebo mistr Sochta má nový oblek, jakože super sváž. Ok, takže Ayaka je naše nejoblíbenější kamarádka a Fat Following Girl. Jo, ok, takže mistr Sochta se jí asi hodně líbí. Ayaka je už o něm, Ayako, mluvíš o něm už celý ráno. Co pak, nikdy nepřestaneš tak kvačovat? Ale on je takovej, what the fuck, ladies man? To je jakože nějaký lev salonu nebo taky co? Je tak milý, chytrý a je nejlepší. Jako neříkám, že mi záleží na vzhledu, ale on ani chytrý jako moc nevypadal. Protože říkal jenom tak, tady máte tohle, tady tamhle tu. A ok, ani nevím, co učí přesně, protože jsem už ní kouká jenom na prdel. Oh yeah. Musím použít nějaký hand cream. Ok, už to je perverzní maličko. Namazala si nějakou mastí prostě ruce, že jo. Slyšela jsi? Já jo. Já myslím, že kdybychom byli chlap, tak je to chlapská třída. Takhle to holčičí, takže to lepší. Mistr Sochta má rád ruce. Má fetiš. Možná, když se budu číst, teda čistit. Bude se číst. Tak se mu budu víc líbit. Mě to moc nezajímá, jako. Nezajímá, říká. Ha. Tak tím pádem nevíš, jak mají vypadat praví muži. A na Svakzio. Měl jsem se pojmenovat Svakzila, to je lepší. Počkej, teďko napsal nějak špatně, ne? On se jmenuje Sohma, nebo Stohma, ne Tohma. Nikdy jsem neříkal, že se mi někdo líbí, já jenom myslím, že je docela cool, to je všechno. Vážně? Ok, Tohma je zase nějaký jiný kluk, jo. My jsou taky podobný všichni. Sohma, Tohma. Jo, vážně. Ty jenom blabláš. Ok, tady je Yoshino, tady vypadá nějaká evil girl. Byly tady nějaký spooky paranormální biznisy na této škole a já jsem maličko vyděšená. Ok, takže tohle je sexuální démon, tahle ta holka. A tohle je chlap. To je Tohma. Ten se nám asi líbí. Má takový Dragon Ball Z vlasy. paranormální, moje prdel. Anasvaxia. Je to náš spolužák. Vždycky se nám líbil, byl takovej jakože uvolněný, nikdy ho nic nezajímalo. Prostě takový ty vole, takový frajer. A vypadá to, že asi se hodně baví s tou Yoshinou, no. Taky její drsňácký typ, my jsme nějaká ta nerdka. Myslím to vážně, jako vážně. Tady nikdo tady není nerdka, protože to je japonský anime shit, že jo. Tady nikdo nevypadá jako Shrek nebo Shrekova bažinka, ale všichni tady vypadají prostě jebatelně. Kamo, já na tu webku nejsem zvyklý. Ještě jak to takhle jako svítím zeleným svědilkem. Vidíte všechny moje baďáky a podobné kraviny. Ok, no vlastně na týhle ne, no. Na týhle vidíte jenom pixely, takže možná tak v okraji mojí hlavy tyhle. Ok, Yoshino. A ona tady vede jednoduše šikanu, když to tak řeknu. Jakože mlátí lidi. Je to taková holčičí šikanátorka. A to je Kudoch. Má zelený vlasy a vypadá jako, že nespal. No, taky tam bylo sklo jako ve třetím patře. Rozbitý zevnitř. Ok, tenhle je takový klidnej, nějaký mladík či co. Musí to být duchové. Ík, já se bojím, to je Sautome, jaký obří oči. To byly nějaký výzkumy, že kolem roku 2050 bude lidská rasa mít jako větší hlavy a čela a větší oči. Takže, Anasfaxi, ok, Otome, jako zkrátka, jmenuje se Sautome a říkají jako zkráceně Otome. Takže jako když máte Honzu a říká, ne, what the fuck. Když je Jan a říká se mu Honza. Proč to lidi zdelšujou? Josef je Pepa, no to se zkracuje, tak. Tady to máte. Ok, a je to naše kámo, ne. Tato chodí s tím Tohmou, takže ty asi závidíme. Duchové jo,
krávo. Ne, dáme se, já nevím, ty neexistují. To asi nemyslel k tvrdě. What if... Co když? Za to může Misao? Je to její prokletí. A vykřičníky se objevily nad všemi hlavami. Kudok řekl. Podívej, tohle to není čas na žádný vtipy. Yoshino říká, ale víš co, jako je to docela možný. Už to jsou 3 měsíce, co zmizla. Všechny tyhle ty věci potom začaly. Ok, já mi pořád jenom vykřičník. Jestli za to může Misao, je to její prokletí, tak Yoshino bude taky brzo prokletá. Hm? Huh? Co jsem udělala? Yoshino. Hodně si mlátila Misao. Šikanovala? Já nikdy, to byla jenom sranda. A toho má to vždycky posral smysl. Ty jsi ten, kdo bude prokletej. Já jsem v pohodě. Ona zlížela ke mně, víš co? Balila. Zajímá mě. Toho já se bojím. Mám na mysli, já jsem tvoje holka a všechno, ale Misao... Možná vážně. Zatím stojí nějaká kletba. Ale no tak nepřeháněj to, Tome. Já tě budu chránit. A jsi tak krásný, Tomo. Pfa. Dělejte, co chcete, ty vy kolibříci. Misao, prosím, neproklínej nás. Všechno jenom fair game. A, what the fuck, to jsem řekl nahlas. Gaha. A... Oh shit, man, to jsi neměl. Zemětřesení? Jak to, že tak rychle tma? Co se děje? Možná za to vážně může Misao? Misao je teď vážně hodně naštvaná. Drž ty klapačky, ty vole, jako, what the fuck? Právě jsem si dělal srandu z té sračky. Ah! A na svak, jo. Pomoc. Fuck, to je ten soundtrack. Ještě, že mám kofolu. Misao? Misao! Slyším, jak ke mně mluví. OK, to musí být ona. Držte hubu, já nic neslyším. Anasfaxio? Jsi vážně šílená. Nejsem já. Najdi mě. Misao! Najdi mě, pomož mi, najdi mě, pomož mi. Wow. OK, někdo nahrával zvuky větru. Misao. Ah, konečně se, teď tam bude ten učitel. Kde jsem? Právě jsem byla ve třídě. A kdo jsi ty? OK, tak to není úplně učitel. Já jsem Onigabara. Takový Slenderman, gal. Taky cakávají, tohle je ten perverzní, taky ten chlapík z péčka. Ten se nikomu nelíbí, jako láska, ale... Gangbang. OK, je to nějaký prezident studentský rady, nebo tak něco. A tohle je jejich místnost, taková klubovna. Naštěstí jsme skončili bezpečí. OK, potom co bylo zemětřesení, tak škola byla vsáknutá do jiného světa. OK, that escalated quickly, docela rychloška tyhle. A jo, všechny to nějak tak rozházelo po škole. Jiný svět? Co to má znamenat a proč by se to stalo? No, je to prokletí. Za to může ta holka. Tahle ta škola byla zapečetěná do jiného světa. Kletba? A nemůže to být Misao? Prezident Onigbaro? Ty vole, tak jo, nejsou tady všichni hezký. Odvolávám. Nerdka, there you go. Ale asi to bude naše kámo... Fuck, naše kámoška, jaký nesujte. Pent. Jakože si oddechuje, že? Konečně jsem se sem dostala. Myslela jsem, že umřu. Myslela jsem, že jsi takový utopenec. Ok, takže konečně se vracíš, Mrs. Library. Takže paní knihovno. Knihomolka, no. Ok, ona je viceprezidentka školy. Vždycky je v knihovně, tak ji tak říkáme. Takže to bylo jako učitelky, nebo co? It's messed up, ganged up and funked up. To se asi nedá úplně přeložit, prostě si to vprdali. Všechno je roztrhaný a nenašla nic, co by existovalo. Nenašla žádný exit, takhle co bych chtěl říct. A říkají teda knihovna jenom. Plus zlí duchové a přízraky útočí na lidi. Viděla jsem studenta, jak zemřel přímo před mýma očima. A už nikdy si nebudu moc dát hamburger. Bylo to tak strašné. Jak s tím souvisí hamburger? Já chápu, kdyby viděla umřít třeba telátko, nebo tak něco, jako, ale... What the fuck? Takže to vidím.
díky za tvoji zprávu. A jo, teďkon můžeš jít do důchodu, nebo co? Jo. Ok, jdu zpátky do knihovny, zavolej mě, kdykoliv potřebuješ. Já myslím, že tahle ta zrovna jako neumře, ta nevypadá jako ten typ postavy, který umře. Takže zlý spiriti, Mike spiriti. Kletba je asi vyvolala. Takže škola je teďkon vlastně takový chrám, takový sídlo všech těch různých přízraků a není kam utíct. Jenom jedno řešení. Musíme zastavit tu kletbu. Nějaký vrátit. Určitě je nějaký způsob. A jak máme vrátit kletbu? Tím, že zachráníš duši toho děvčete. Miss Anna Svagzio. Musíte vědět, co máte udělat. Já? Najdi mě. Mysel mě volá. Chce, abych ji našla. Mistře Onigavaro, najdu ji. Vím, že to dokážeš. Vypadá to, že jak mi knihovna říká, tak škola je teda plná těch přízraků. A stejně se ti chce? Chce, protože Mysel je má kamarádka. Rozumím. Tím pádem jsi propojená s osudem této školy a věřím v to, že to dokážeš. Kdykoliv budeš mít nějaký problém, stačí, když se zastavíš na knihovně. Na druhém patře a ona ti pomůže, co nejvíc může. Pokud si chceš savenout jednoduše, tak si promluv se mnou. Udělám to kdykoliv. Data 1. 0.16? Jo, jakože hraju 16 minut. Oh, teď už 17 nebo co. Jak se z toho leze bez toho, abych... Jo, okay, já jsem se bál, že kdybych zmáčknul escape, tak by to umřelo. Taky můžeme zmáčknout C nebo Shift, abychom quick savely. Ten se smázne, když se hra vypne. Ok, a... Modlí se za to, abychom přežili. Oh shit, to je zvuk. Kdyby to crashlo, to by byla sranda. Co je tohle, nějaký košík? Ok, všechno je tady zbytečný, takže já prostě ven. Jesus, fakt přidají, že je tak divný zvuk. Já jenom chodím a úplně tady se třese zem, jak byl dinosaurus, ty vole. Co je tady? Nic zajímavého. Ok, nějaký knížky očividně. Jo, tady je ředitelna. A tohle je ředitelův deník. Xuarix Claudy. Jo, z nějaký vázy vypadnul klíč, někdo ho vemte. Ta fuck. Co tady chodilo za přízraky, hele? Tam by mohl být klíč. Au. Au. Bodla mě růže. Růže byla otrávená. A teď jako umřu, nebo co? What the fuck? OK. Co ještě můžu dělat s tou růží přesně? Za prvý si zase projedu tohle, protože podle mě to může nějaký meaning. Za druhý, co jsem tady měl ještě za možnosti? Znič. Nemůžeš to zničit jenom rukama, je potřeba nějaký předmět. Za obrazem asi, tak já jdu dolů po schodišti, no. Co tady? Ještě quick save, než půjdu za tu blondýnu, to je ta Euky, ne? A jaká? Díky bohu, že jsi naživu. A přišla si právě včas. Teďko ne šance do životí. Jelikož tady není nikdo, můžeme si kouknout k Sochtovi do... Můžeme si kouknout k Sochtovi do lavice. Ty kálo, tak to jsem rád, že jsi splnila sny jako a jaké. Já si jdu nalít kofolu a pustit větrák, aby tady nebyla taková zima a tma. Víte co? Chce se mi taky čůr a to mimochodem. Ježišmarja, teďko vidíte asi jenom moje podpaží. A justu rondy zimaroli, Hakuro Banduro. Tak, Hakuro Banduro Maturo. Ale no tak, teď na to není čas, musíme zachránit školu nebo tak něco a život a svět. A mysl, dobrý, slyšíte mě? Podívej, vrchní šuplík. Jsou tam nějaký love lettery. Ok, že někdo mu posílal prostě dopisy lásky.
Kdo si to dovoluje? Kdo posílá mému mistru Sochtovi love lettery? Jdem zkouknout, co psali. A jako, teď na tom vážně nezáleží. Ne, můžu vidět všechno. A to jsem se ani nekoukal do toho spodního šuplíku. Ah, to je jedno. Užij si to. Miluji tě tak moc, týčre. Chci ti umýt spodky? OK, já nevím, jaký jsou japonský chutě. Teď tady nechci nějak nacionalizovat, ale... Bůh ví. Kdo mu to poslal? Co je to na konci? Oh. Od oblíbenkyně? A jaky? Oh. Jak můžu mít 8 FPS s hrou, která je dělaná v RPG Makeru, to už... se ještě nestalo snad. Oh, 60, nice. Uložil jsem si hru, protože jsem myslel, že umím sprintovat. Co je tady? Ok, takže očividně můžu prostě vrážit do skřínky. Nice. Zamčeno. Oh shit, nigga. Pro jednou jsem rád, že jsem savenul. Nice. Jako, tady můžem umřít kdykoliv prakticky, jo, takže si užívejte, když neumíráte zrovna. Sochtův desk. Taky další desky. A ok, jak tady necháme tu. Necháme tady to kolibříka, vole. Skopit juice. A nemám žádný coinsy a mašina nechce dávat drobný nebo co. Oh. Možná nějaká mapa nebo tak něco to bylo? Je to naplněný vodou. Wow. Mám netopíra, ne kecám. Pálku. Baseballovou. Začnem klučičíma, ačkoliv tam možná bude penis a ten penis nás sní. To penis si dělaj. Fuuuuj. Ok, takže každý pisoár je hnusný, to si zapam. To je nějaký Pokémoni, ne, ty vole, to je pak Bulbasaur. Nebo ten Squirtle, ten malej, želva. Se o Tome. Ok, to je ta holka, která je naše konkurentka, takže ji necháme umřít. Drž se dál. O Tome. Toma, pomož mi. Ok, jak to je buzík, to jsme zjistili. Toma, ne. Musím něco udělat, musím... o něčím za... oh, shit. No máš tu pálku, ne? Máš pálku. More, bitch. Otvírám inventář. Tak jakže klepu. Nemůžu si... tohle by šlo. Perfektní. Myslím si, že použiju pálku, no ale tak tohle jde taky. Oh, už je pozdě, Neva, tak teďko nejí zbalíme kluka. Jak to můžeš udělat, Saltome? Vem si tohle, ty zrůdo! Ok, takže stejně jako v Dying Lightu jsme to odpálili a pohřbili jsme jí. Chudáčik. Vlastně jsme šťastní. A co ty? Mrtvý. Pipupu, pipapapu. Přestaň klepat, ty vole, nech si nějaký své... Uví, jak tomu vůbec říkat. Shit, to bude ono. Can't save. Ona se prostě chová zdvořile, i když nemusí. Na všechny klepe. Prostě byl ten smích, když tady nic není. OK. Tamhle něco. Oh. Oh no no no, bo. Oh shit. Oni ze mě nějaký udělali ducha. Tak tam už nejdu. Co spadne, ne, na mě. Oh. Fuck man. To jsem já stáhla z kůže. Něco přichází. Oh. Chlapík s motorovkou, toho jsme potřebovali. Ale má růžový vlasy, takže... takhle se Japonci smějou. OK, tak s tímhle tím chlapíkem nic neuděláme, když po nás půjde, to už jsme zjistili. Pomoc! Tady je nějaká vědárna, nebo co? Taká kapsula. Dostal jsem, ne, potřebuji buddy, ou. Oh.
co si ty za Pokémona? Mrtvola nějakýho vysokýho muže, který má úplně roztrhlej žaludek a je dvakrát vyšší než mě. Anasfaxio, pomož mi. Myslím, že ti pomůžu. Pomohla bych ti, ale ty vždycky šikanuješ lidi. Co? Když mi slíbíš, že už nikdy nebudeš nikoho šikanovat, tak ti pomůžu. OK, určitě, ale dělej, prosím. OK, chlapík s motorovkou. Dělej, je to tady. Ne, já nechci být. Test subject to je nějaký, počkej, experiment, nebo jaký co. Když mě najdou, jsem mrtvá, musím se někde schovat. Kam se můžu schovat? Do ledničky. Moc malý. Dalip Orianda. Jako lepší než nic, jo. Tak, nějaký šílený profesor přichází. Zase se zasměje. What? Bylo možná ještě horší, než kdybych nic nedělal. Tak já nevím, mám za ní vůbec líst, to je nějaký srdce. Ta není kam jenom se schovat. Můžu líst do toho chlapíka, pokud. Někdo nějakýho koně rozřízlýho. Třeba to fakt bude. Čekejte. Je to tady! Hej, mami! Taky nechce být subjekt a já do něj vlezu. Nice! Můj oblíbený to mám. Prosím, nevšímej si mě. Co to je za zvuk? Ne, zastav! Měli jsme jaký pomoc a měli... OK. rozřezalý. O mrtvolku víc, tyhle. What the fuck? To je další Pokémon. Já se ani nedělám srandu, tohle to je ten Reddish, nebo jak se jmenoval. Vypadá to, že monstrum odešlo. A zase skoro 0 FPS, tyhle. A jsem... jak? Jsem pokrytá krví. Musím se kde umejt. Vidím, že si savenu a čeknu tady. A že mě zabije. A zkusím to. Zde mám savea. Oh. Teďka mám jako peta. Oh. Dalibor Janda. Jaký poznámky? Okay. Co tady? Tady další schody, počkat, tak jdu zpátky. Ne. Teď je tam najednou krev. Dalibor Janda. To je ty? Diagram nějakého člověka, který se kouká přímo na nás, je to děsivý. Dalibor Janda. Oh no, man. Jak to, že jsi to předtím nevšimla? It's convulsing, těžko říct, co to znamená. Jsem... Můžeš usnout v místnosti, ve které někdo umírá, ty vole. Jsem naživu? OK. S tím můžu žít? Ding!